Zapamatujte, to je nejdůležitější údaj o potravině. Vy si můžete koupit v lékárnách vitaminy, minerály, můžete to do sebe sypat, kolik toho chcete a dávejte si akorát bacha, vám to nerozbije hajzlovou misu. Teď to s vámi jenom projde. Vy starší, co si pamatujete ještě Volhy, jo, tak ty Moskviče, tak tam taky byl benzín, jelo to 100 a žralo to 25 litrů 30. A tak se chovají ty některé potraviny, v uvozovkách, potraviny, já tomu říkám jedy, v našem těle. Potraviny a kury jsou vyrobeny jinak. Potraviny a kury točí ohně naše zdraví. Tak jste to viděli, opravdu generálně. A to jenom proto, protože jsou z přírody a jsou vyrobeny tak, že tam jsou zajištěny transportní pochody živin. Že jsou vyrobeny tak, aby naše tělo bylo schopno střebat. Aby jsme byli schopni rozložit na menší částečky, jaké 8 mikronů, aby ta červená krvinka mohla tu výživnou látku dovést až do té buňky, nějaké té mitochondrie, kde se to mění biochemickými reakcemi v energii a v informace pro buňku. Jenom proto jíme. A proto ty naše potraviny tak fungují. Proto můžete dostat díky potravinám akuny, doplňkům, zdraví z 90% pod svou kontrolu. Samozřejmě, když je budete používat, ne když je budete mít v ledničce. Vztahy? Dovedete si představit, kde může být člověk mít lepší vztahy, jak tam, kde si sám vybere, s kým bude trávit čas, s kým bude podnikat? No umožňuje. Kde, s kým a jak? To jsem si přážil o 15 vždycky. Kde, s kým a jak? Zažívám to týká, že ve svých 45 jsem potkal poprvé, nebo v kolikati. Ale je to fajn, je to fantastické, když můžete kde, s kým a jak podnikat. S kým nechci, s tím se nescházím. Proto kolikrát, když jsem, já už ani na ty srazy nechodím, jo, po těch, já nevím kolikatě letech, už u mě to nepočítám, tam nechodím už hodně let. Protože když jsem poslouchal, o čem se ty lidé baví, tak já bych onemocněl a já bych suknul. 5 nejlepších známých, nebo 5 lidí, s kterými se nejčastěji scházíte, kromě své rodiny, tak ty vám takový, že ho budete mít, tak máte 5 vašich známých. Práce. Zkuste se zamyslet, jestli znáte smysluplnější práci, jak tu, díky které můžete budovat sítě, bohatnout a stejným způsobem s vámi mohou bohatnout další lidé. Ve zdraví, ve financích, ve vztazích. Zkuste najít lepší práci.